je mi ctí vyhlásit vítězku kategorie ženy 19 až 29 let a je to naše před svatbou, bych řekl, jsem to na ně práskl realizační tým, tadyhle s Dušanem, Zuzana Malachovská s časem 1 hodina 45 minut 0 sekund. Z týmu Krivotým Jantek z Humené. Zuzka, já si myslím, že by bylo fajn nás všechny pozvat na svatbu. Dušane, co ty na to? Pane Kozel, co? Díky! Lidi, berte to jako pozvání. Takže Zuzka Malachovská s časem 1 hodina 45 minut 0 sekund. Děvčata, blahopřejeme.